Plánovali jsme cestu do Sarajeva. Vyprávěla mi o své sestře, která tam žila, o rozstřílených panelákách, o bratránkovi, co se zbláznil, protože ne každý je na to stavěný a dovede zabíjet. Představoval jsem si, jaký to asi bude. Jít se v tom městě projít po sídlišti, chodit těma ulicema, jaký asi bude kousek za městem odpočívat ve stínu stromu, na kterém se oběsila 14-letá holka.